Další zastávka Metropole Bavorská. 11.2. Audi Dom Mnichov. On March 4th in Ostrava, we return to the place where the best Octagon tournaments are held. This is the biggest thing ever to happen to Octagon. With a special atmosphere that you have to experience to feel it for yourself. This has been a night that will go down in history, will be remembered forever. The toughest city in the Czech Republic will host the opening round of the Octagon Tipsport Game Changer Tournament. 16 elite warriors from all over Europe will compete for their share of 1 million euros. Ostrava will ignite once more as we welcome Hungary's number one fighter. One of the most experienced, just one of the highest fight IQs. Mate Kurtis, the German warrior. Oh, body shot, the dig to the body, heavy right. Christian, well. The Celt Youngler. The Brazilian Predator. Apollo Silva, the Serbian Prometheus. Oh, that's him. That is hurting, this could be it. Bojan Velkovic, the middleweight champion. Oh, look at this! Patrick Kinzel, the German superstar, Christian Eckerlin. And the out of Ostrava, the one and only... Oh! David Kosma, plus many other elite gladiators from across Europe. Coming on 4-3 in the Ostrava Arena. Tickets available on Ticket Portal. Give the gift of adventure. ...30.12. se v O2 aréně odehraje zápas, který původně vůbec neměl být na kartě a nakonec se z něj stal jeden z největších taháků posledního velkolepého turnaje roku. Lozen Keita, kat slovenských nadějí a šampionu, který dokázal v řadě porazit tři fantastické slovenské bojovníky Ryšavého, Paradajsra a také Buchingra, si i po čtvrté bere na mušku velké slovenské jméno. Milan Minči Páleš. Legendu postojářských disciplín a muže, který je ověnčen nejedním titulem ze světové scény, ale i z té domácí a je také jediným vítězem pyramidy Last Man Standing. Keita zatím ve svém životě nepoznal hořkost porážky. Pakliže by jej Páleš dokázal srazit k zemi a zvítězit, byť třeba na body, bude to jedno z jeho největších vítězství před možná největší návštěvou, jakou kdy boxoval, a 20 000 fanoušků v O2 aréně rozhodně dostane od těchto dvou mužů fantastický zápas. No a přichází Milan Minči Páleš. Posunul svojí rukavici šampion Last Man Standing. A také světový šampion Fusion, ten titul nikdy o něj nepřišel. Ve své váze jednoznačná jednička v Československu, Vlado Lengál se svými pásy. Milan Minči Páleš má pod oktagonom 4 zápasy, 4 víťazstva. 3 vyhral za jeden večer v Octagon Underground, keď sa stal víťazom Last Man Standing a v boxerskom zápase porazil Bahníka. No a dnes ho čaká šampión Octagonu váhe do 70 kg, ako už Ondro spomenul, nikdy ešte neprehral žiaden zápas. A myslím si, že ani nikdy nemal ešte v stand-upe takú premiérku, ako bude Milan Minči Páleš.
Na jeho nohu Dano Bobuhár, Tomáš Šenkýra, Luboš Pilát. Táto trojica ho sprevádzala aj takhle underground, kde si prišiel po titul. No a dnes uvidíme, čo nám predvedie proti Kejtovi, ktorý je extrémne rýchly, výbušný. Bolo veľmi zaujímavé sledovať reakcie fanúškov na internete k tomuto zápasu. I Moniky Kochlíkové napríklad, ktorá sa nechala slyšet, že Minči s prehledem porazí Lozena Kejtu. Čtvrté veľké jméno slovenské scény, ktoré sa v řadě postaví Kejtovi. A teď chlapík, který si získal domácí obecenstvo. Neruda Kapu za Hot Peppers Prague Team. Je tu končení v prvním kole. Šampion lehké váhy, který se chce představit 66 na turnaji v Mnichově. Samozřejmě vždycky je lepší dělat plány až po zápase. Věří, že tady se mu nic zásadního nemůže stát, ale se velmi plete. Milan Menší Páleš je opravdu světová extra třída. Chlapík, který už čelil naprosto všemu v ringu K1. A my dnes uvidíme, jestli to kouzlo, které Kejta má svým uragánem v MMA, bude platit i v K1. Pavel, to už mi pred týmto zápasom objasnil presne tie pravidlá, aby bolo jasno. Ide sa teda v rukaviciach v osmičkách. Sú povolené dlhé klinče aktívne, sú povolené lakte, kolena, v podstate full muay thai pravidlá v klietke. A uvidíme, komu tento štýl boja lepšie sadne. Samozrejme stand-upový špecialista Milan Minči Páleš. Ale Kejta je nepredvídateľný, naozaj z neho to sebavedomie syčí. Včera, kto ho videl na lapách, povedal, že to je neskutočná rýchlosť a dynamika. Sám som veľmi zvedavý, čo nám tento zápas ponúkne. Každopádne má obrovský predpoklad k tomu, aby sme boli svedkami skvelej show, skvelého zápasu do skvelých zápasníkov. No a nám už nič iné nezostáva, iba predstaviť oboch borcov. Tu na vidíme 25 rokov, 30, Minči Páleš, 2 cm výšková prevaha. Tam tie skore jedno MMA, druhé stand-upové disciplíny. Poďme na to. Ladies and gentlemen, our next contest is co-main event of the evening. K1 bout in 71 kilo that is scheduled for 3 5-minute rounds. Let me introduce you both fighters and we will start in the blue corner. He is 30 years old, stands 178 centimeter tall, weighted in at 70.45 kilos. Represents Diamond Jim Žilina, FPD, and the coach in his corner is Daniel Popluhár. Professional record of 63 fights, 52 wins, 20 KOs, 1 draw and 10 losses. Last man standing champion and Enfusion world champion fighting out of Slovakia, Milan Minči Páleš. In the red corner, he's 24 years old, stands 176 centimeters tall, weighted in at 71.4 kilo, represents Lamilo Fight Club. And coaches in this corner are Steven Wonders, Yunus Yakayev, and Imani Kwaranne. Professional record of 8 MMA fights. 8 wins, 9 wins, and 5 KO.
represent Neruda Cup team Hot Peppers and fighting out of the Belgium, lightweight octagon champion, Lozen Black Panther Keita. You know the rules, 3 rounds, 3 minutes, extra round is possible, okay? Touch your gloves, good luck. No, začal nám tento veľmi očakávaný zápas. Keita začal riadne z ostra. Tak, jak sme čekali. Vinčini mi říkal v rozhovoru, budu dělat taktiku podle toho, jak se to bude vyvíjet. Tak uvidíme, co vymyslí. Návale rychlého Keitu. Dobrý spodek, to je dlouhé kombinaci pro Keitu. No, uvidíme. Keita začal extrémně výbušně, extrémně silovo. Nás troška zvolnil. Končil nástup do kolena. Ale že natoľko dosť skúsený, že rozhodne by ho nemalo zaskočiť nejaké extrémne tempo. Už toho zažil v postoji naozaj veľa. No, tohle bolo na hranici kopu mezi nohy, ale naštěstí pro oba to tak nedopadlo. A se říct, že to nejhorší fúzovka má menší za sebou, ten úvodní drill. Krásně tam dává ty kolena. No, máme za sebou polovicu prvého kola. Keita sa tam spolieha na to zachytenie, okamžite tam strieľa hneď ruku, priamku. Tam sme mali zasa pokus od take down. Zvykne železná košile, to sa nedá nic dělat. Zverák, ktorý prošiel. Krásny round kick od Minčiho. A další. Z toho obráceného gardu, to tam Minčimu teď dvakrát krásně spadlo. Pod Keitovu ruku. Ale tam dává skvěle tie kolena. Já si to už Keita postrážil. Vyrovnané kolo. No. Veľmi vyrovnané kolo. Keita do toho vletel hneď do začiatku, potom trošku spomalil. Myslel, že to nebude zas až také úplne easy. Tak zvíni do hlavu, trošku vyššie. A ten první round tam ide. První round, preskoč a potom tip. Hej? Round, preskoč a priami kop. Jasne, rovne direktne, hej? Trošku viac úderov, tak, a nebezpečný. Už nie je taký nebezpečný. Dobre, Miči, dobre to. Jako to daj to. Slyšeli sme nieco málo z toho slovenského rohu. Hej, daj Boh, musíš trošku viac kopať, hej? Keita čekal na tí zveráky. Krásne, atraktívne, první kolo.
tom, co se mu mnozí vyhli, tak to Minči Páleš vzal na teď. Řekl si částku, tu jsme si potvrdili a během jednoho telefonátu bylo vše vyřešeno. A teď předvádí, proč je světovou elitou. Také Minči šlápl na plyn v úvodu druhého kola. Tohle kolo bylo hodně blízko. Začína sa nám to tam pekne priostrovať a pritvrdovať v tých úderoch. Tvrdý sporek. Páleš by tam nemal rozhodne ostať bez pohybu. Bolo to počuť aj z jeho rohu, hýb sa mu. Ta kombinace, která skončila jenom ve vzduchu, Minči si vynikajícně povolil. Musí si dát pozor na ten zvedák. Dobrý tip. Znovu zvedák. Lejka tam výborně pracuje na tu krátku vzdálenost. Tvrdý úder za ruku. Minči výborně kope, dlouhé kopy a pak také levou nohou. Zajímavý, rychlý high-kick od Katie, zachycená noha, o které může dát jeden úder, skočené koleno. Tak to kolo odcípá neuvěřitelně, 40 vteřin do konce druhého kola. Zatím žádný loket, teď to zkusil Kejta. Dobrý zvedák, pozor. Zatím jeho nejsilnější zbraň, řekl bych, v tom zápase. To tvrdý pravý hák od Minčiho. Trefuje Páleše mezi ruce. Odklepaných 10 sekund druhého kola. A Minči tlačí, ještě zkouší rozhodnout závěru druhého kola. Poslat Kejtu minimálně do počítání. Wow, tak sledujeme světový zápas. Tak závěr kola, tam Páleš krásně natrefal. A znovu si pojďme poslechnout roh. Dano Populár se úplně opustil. Neustále to tam Dormenovi kropí a málem kopnul dvakrát do hlavy a my se pojďme podívat na průběh toho druhého kola. Dobré to je. No, po tom high-kicku především mám pocit, že byl Kejta na chvíli otřesen. Vidíme, jestli se k němu dostaneme. Tohle byl dobrý zvedák Kejty. Tak bohužel, jdeme do posledního třetího kola. V případě remízy je extra round. OK, to začalo opět extrémně agresivně, tvrdo. Vidíme, dokedy mu vydrží ta pána. Väčšinou to bolo vždy tak, že Páleš vydržal ten prvý nápor a potom to začal preberať on. Vidíme, ako to bude v tomto kole.
Jinčí trefil tvrdou zadní. Trošku ji nafintil a vyplatilo se. Tak Lozen teď tahá za kratší konec provazu. No, tak to je dýchberoucí zápas. Spožděný high kick. Jinčí rozhodně přestál všechny ty ohromné tlaky Katy a dokáže to být on, kdo nahání svého soupeře v pleci. Většinou to bylo v těch předošlých kolách těž takto, že Kejta začal ten úvod, Páleš to od polovičky začal preberat, začal být aktivnější, přesnější. Uvidíme, jak to bude v těchto posledních 100 sekundách. A do 70. No, tak tam byl trošku taký wrestlingový strh pod kopnutě. No, Kejta si tím hodně pomohl, ničemu se to vůbec nelíbilo. Pokus o zvedá, který prorazil bezmála strop haly. Tvrdá zadní, tvrdá přední Kejty. Teď je to na velký finish, posledních 30 vteřin. Tak to tempo je neskutečné s obou stran. Kejta padá na zem, ještě 25 vteřin. Uvidíme, či to je finish z jedné, alebo z druhé strany. Do loktu se nakonec moc nepouštěl ani jeden. Tak ta zadní byla nebezpečná. Skočené koleno. 3 vteřiny. Kejta zvedá ruku, ale myslím si, že jí zvedne i Minči a my se necháme překvapit. Jsou zvedavý. Máme tady ještě extranaut, který může být ve hře. Rukavice se ještě nesundávají. Pro Minčího jsou trošku větší zkušenosti s tím extra roundem, takže se tam na to teoreticky připravují. No, prové diváky tím třetím kolem a Rus zjistí, kdo vyhrál, jestli vůbec někdo. No, tak tu vidíme, jak jsme hovorili, Kejta vždy do toho kola skočil naozaj obrovskou intenzitou a silou. Následně troška zvolnil a Páleš začal preberat vždy opraty. Tuna bol ten skrytý high-kick úplne na záver s gongom. No a uvidíme, ako to videli bodoví rozhodcovia. Ladies and gentlemen, after 3 rounds we go to the judges' scorecards. So let's see how the judges score these fights. First judge, 29-28, Páleš. Second judge, 29-29, it's a draw. Third judge,
29-28. Keita, it's a draw and we're going for an extra round. Neskutečný zápas. Jsme připraveni na jediné kolo, které teď musí rozhodnout o vítězi. Pozbuďte ho, Vavorce! No a všetko nám začíná úplně od začátku. Jedno kolo, které rozhodne o vítězovi. Jako čtvrtá slovenská vlajka je teď Minčin nejblíž tomu, aby konečně porazil Keitu a získal to vítězství pro slovenskou scénu. Ale ještě mu chybí 150 vteřin a především vyhrané kolo. Minčin byl naštvanější než Keita. Podíval se na mě, jako kdybych za to mohl já. Věřil, že udělal dost. A přiznám se, že dvě kola jsem také viděl, spíše v jeho prospěch. Nebezpečné koleno Keity. Páleš v tomto kole začal byť aktivní do začiatku. Nemalo to ten priebeh toho Keitoho. Tam to šiel ten high kick. A šťastí pro Keitu už jenom lehce cvrknul Páleš jeho bradu. Prvú minutu máme za sebou. Tam bola pekná. Keito tam bylo hodně rychle, ale Minčí se stačil skonsolidovat a odrazit ten útok. Dobrý high kick. Ale Minči tam měl kryt. A máme za sebou polovicu tohto extra roundu. Tvrdá zadní. Tak je to velká naháněná, teď dlouhý klinč, dokud je aktivní, tak může pokračovat. Keita zahazuje Páleše, vyčítavě se díval na rozhodčího, ale aktivní klinč se nepřerušuje. Oba měli včera schůzku s rozhodčím, kde si vysvětlovali všechna pravidla, takže nic nemůže být nejasné, ale samozřejmě ve zhonu toho zápasu a v té únavě už se naledat co zapomíná. Kdo bude chtít to vítězství víc, ten jej získá. Teď je to o morálně volných vlastnostech. Tvrdý high kick. Naštěstí pro Minčiho tam nechal ten tlumič na hlavě. Koleno. A posledných 15 sekund. Tvrdý low kick od Páleša. Odmůže to být 10 sekund. No a uvidíme, jak to viděli bodoví rozhodcovia. Tento extra round. Lozen Keita se nás snaží přesvědčit o tom, že to je on, kdo vyhrál. Ale musel přesvědčit bodové rozhodčí. No, tak uvidíme, aký bude finální verdikt. A kdo se stane vítězem v tomto zápase. Tady vidíme ještě zpomalené zábery. Velmi veľa úderov tam dopadlo cez kryt. Na pekný sidestep od Páleša, kedy nechal preleteť Keitu okolo seba. A poďme si vypočuť záverečný verdikt.
So, ladies and gentlemen, we know who's the winner. After this extra round, all three judges score this round 10-9 for the winner. Black Panther, Lawson Keita! What score? I don't know, but for kick before, no kickboxing. I do my best. No kickboxing, my time. I would close it like this. You are the both winners, guys, for me and I believe for the audience. Kluci se hádají o to, kdo je vítěz. Já bych řekl, že vaším potleskem oceníte tenhle ten zápas. A věřím, že oba přinesli fantastický souboj. Ještě předtím, Minči, než se dostaneme k Lozenovi, vidím velký zklamání. Tak co chceš říct k tomu zápasu? Že sa cítim byť okradnutý, keď Thaibox sa viac počíta s nohami, samozrejme. Mal som viac kopať, aj som viac kopal, ako super. Vieš to, samozrejme, koľkokrát ma nachytal na nejaké boxerské kombinácie. Ale poviem si pravdu, viac som kopal, viac kolien som dal všetkého. Dokonca aj stred ringu som si držal, ja v tom nevidím. No som sklamaný. Jednak šiu zo mňa, alebo aj s bodovými rozdielami. Má to byť ako Muay Thai. Čiže cítim sa trošku sklamaný. Je mi to líto, že se cítíš sklamaný, já se cítím poctěn, že jsi tady dneska večer byl, předvedl si fantastický výkon a třeba dojde někdy k odvetě, těžko říct. Tak je to na tebe, aby jsem to ještě boxoval. Čo ti velmi pěkně děkujeme za tuto ponuku. Určitě, keď se náskytne příležitost jíst do zápasu, tak pojďme velmi rád. Děkujeme moc, ještě jednou vytrhl si nám ten spaty a byl si znovu fantastický. Jsi velký král stand-upu, děkujeme moc. Milan Minči Páleš. Lozen, just short interview, unbelievable fight. What a performance in your first kickboxing fight, I believe. And what do you think, yeah? First kickboxing fight? And look, what a legend outfit. Brother, bring me sambo, wrestling, yeah? I say I'm a fighter. I am a fighter, yeah? How tough it was? Yeah, brother, this guy, normally if I hit somebody, they always show emotion. But this guy is like a robot, yeah? I walk with my jab, straight face, not emotion, I don't understand. Maybe I lost my power because I'm too old now, 25, shit. Yeah, you're too old. But we will see you in Munich in 66 kilo. Hey, check here. Today I feel home, but please, I know München is not far from here. You want to see Keita with the real club? Let's go to München, yeah? Please go. And I want to do this time. Can I have the mic? Today is my birthday. And normally people on a birthday, they go to the bar, they pay beer, and they fight, they get the ass beat. But me, I come here, I fight, and I get paid. So please, can you sing for me for my birthday? 1, 2, 3. Happy birthday, Keita! Thank you very much, but I think I sing better than you. Hey, Brian, you think you can sing better than me? Yeah? You sing better than me? Strike, later we're gonna see this. Lozen Keita má dnes večer 25. narozeniny. Happy birthday, my brother from another mother. Thank you very much. Kalash, Arash, wallah, ik ben jullie nooit vergeten. Dankbaar voor alles wat jullie doen voor ons. Ik en mijn team, we appreciëren het volledig. Kijk, Kalash is dat ik soms die emotie toon, mijn broer. Toon ik mijn emotie. Wallah, Kalas, Arash en iedereen, Jeremy, iedereen die is gekomen. Love. Zonder jullie broer zou ik niet staan waar ik sta. Inshallah, een verwenning. Black Panther, Lozen Keita. Čekání je definitivně u konce.
nad Nepelou se bude zase blízkat. Hvězdy MMA se vrací do Bratislavy. Na legendární stadion Ondřeje Nepely. Buky je zpět hre. Ostře sledovaný návrat legendy a bývalého dvojnásobného šampiona Ivana Buchingera. This guy has fought around the world, he's claimed titles. Ano, si to nabrala! Obávaný bomber Vlasto Čepo, který válcuje jednoho soupeře za druhým. Dvojka žebříčku Vojto Barborík. Zpátky na místě, kde loni předvedl zápas roku. Bratislavský klenot a stálice elity weltrové váhy Robo Pukač. A chybět nebude ani šampion Oktagon výzvy a velký talent Roman Paulus. To a mnohem víc už 29.4. v Bratislavě na Nepelovi. The time is now. Daruj zážitek. Lístky v prodeji na ticketportál.sk.